sledujícím instruktážním videu pro pečující uvidíte základní postup mobility na lůžku, která může být pro klienty, kteří jsou dočasně či trvale odkázáni na lůžko, i pro pečující velmi přínosná. Mobilita na lůžku je první krok ke zvýšení soběstačnosti klienta a zvýšení kvality života pečujících v rodině. Deaktivace plosky. Před nácvikem mobility na lůžku je žádoucí provést přípravu chodidla. Samotnou deaktivaci provádíme v leže. Jednou rukou si fixujeme chodidlo, druhou ruku zatneme v pěst a silou vtlačíme klouby ruky do chodidla. Přejíždíme směrem dolů od prostředka k patě. Tento pohyb provedeme několikrát s důrazem na vyvíjenou sílu. Jen při aplikaci dostatečné síly dosáhneme vhodné stimulace. Variantou k předchozímu je využití tvrdého terapeutického ješkovitého míčku. Opět aplikujeme od střední části chodidla a silou míček pomalu odvíjíme směrem k patě. Uvolnění achillovy šlachy je důležité pro zlepšení funkce nohy, podobně jako uvolnění chodidla. Tato technika vede k vnímání signálů přicházejících z chodidla do mozku. Pro uvolnění s jednou rukou fixujeme chodidlo v horní třetině a lehce přizdvihneme. Z druhé ruky užíváme první tři prsty. Palec přiložíme na jednu stranu, zbylé dva prsty na druhou. S mírným tlakem přejíždíme od paty směrem vzhůru. První rukou stále fixujeme a přidáme i tlak proti špičce, aby došlo k protažení achillovy šlachy. Celý úkon opět provedeme několikrát za sebou. Bridging, neboli mostění. Nejprve klient pokrčí zdravou nohu v koleni. Jednou rukou uchopíme paretickou nohu pod kolenem a druhou rukou uchopíme nohu v úrovni kotníku mezi palec a ukazováček. Za současného zdvihu kolene a tlaku na kotník suneme nohu po podložce do pokrčení. Dávím pozor, aby během tohoto pohybu zůstávala pata v kontaktu s podložkou. Ve chvíli, kdy dosáhneme pokrčení, tak dlaní ruky zvrchu zatlačíme šikmo dopředu na koleno. Druhou rukou zatlačíme patu šikmo dolů do podložky. Samotné zvedání pánve. Paretickou končetinu fixujeme stejně jako v předešlém kroku a s napočítáním do tří klient aktivně zvedá pánev od podložky. Provedeme několikrát dle síly pacienta. Tlak našich rukou napomáhá pohybu a zároveň fixuje nohu před posunutím. Bridging s dopomocí. V případě, že klient nezvládne zvednout pánev, můžeme manuálně dopomoci. Paretickou nohu lehce přisedneme pro fixaci. Roztaženými dlaněmi uchopíme klienta za boky a naklápíme pánev do zvednutí. Zde můžeme v detailu vidět pohyb, který provádějí ruce při navádění pacienta do bridgingu. Pro prevenci sklapnutí kolen při zdvihání je žádoucí využít měkký rehabilitační míček overball. Otáčení pacienta na lůžku. Ve chvíli, kdy již má pacient pokrčené nohy, lze přistoupit k otočení. Pacient si zdravou rukou uchopí ruku paretickou a natáhne ruce před sebe. Pokud to jde, je možné paretickou rukou uchopit palec ruky zdravé. Poté
jednou rukou uchopíme semknuté ruce pacienta a druhou ruku položíme na vzdálenější koleno. Tahem přetáčíme pacienta směrem k sobě. Posazení na lůžku. Po úspěšném přetočení na bok vyzveme pacienta, aby svou zdravou ruku ohnul v lokti, ideálně do 90 stupňů, a tuto ruku zapřel o postel. Další fáze se věnuje dolním končetinám. Zdravou nohu si pacient podlékne pod paretickou a nohy přehoupne přes okraj postele. V momentě, kdy jsou nohy spuštěné z postele, pravou rukou fixujeme trup klienta zezadu a druhou rukou uchopíme paretické předloktí klienta. Sunutím ruky po podložce se klient opře o loket. Opřenou ruku fixujeme v lokti takzvanou vidličkou. Ta se stává z palce a ukazováčku. Zde si můžeme zezadu prohlédnout, jak přikládáme ruku na záda klienta s následným sunutím paretické končetiny. V poslední fázi se klient odtlačí od podložky zdravou končetinou. Klientovi zajišťujeme jen potřebnou oporu a vedeme ho do sedu. Ruka, kterou jsme fixovali loket, se přesouvá na rameno klienta. V případě jakýchkoliv dotazů se neváhejte obrátit na naše ergoterapeutky nebo navštivte naše webové stránky, kde můžete napsat do naší poradny pro pečující.